Hodně komplikované. Čekejme bouřky zítra hlavně na západě Česka a někde i silné. Pak přijde i trvalejší déšť, napršet by mělo za celý týden i kolem 80 mm. Jak to bude konkrétně, řeknu za okamžik. Dobrý večer. Nejdřív tedy déšť v příštím týdnu. Zítra a v úterý to budou hlavně bouřky. Lokálně přinesou i kolem 50 mm. Včerejší bouřky pomohly jen lokálně. Na Vysočině spadlo i víc než 25 mm. A na jinak extrémně suchém Žatecku skoro 20 mm srážek. Některé řeky zůstávají pořád na rekordně zeslábly na úroveň tropické bouře. Tak trochu v jeho stínu zůstává tajfun Neoguri. Ten z Filipínského moře míří k japonským břehům. Dorazit by tam měl zřejmě ve středu. Budeme ho ale určitě sledovat. A ještě zvláštní oblačný vír v Janovském zálivu, tak trochu připomíná tajfun či hurikán, ale je mnohem menší. Vznikl zřejmě podobně, ve studeném vzduchu nad teplým mořem a rychle se rozpadl. A když už je řeč o teplotách vody, nejstudenější je tradičně Balt kolem 15. Bouřky byly dneska výhradně na severovýchodě Česka a takhle vypadaly bouřkové mraky z dálky a teploty na Novojičínsku kolem 26 stupňů Celsia. A ještě jeden pohled z výšky, na Ještědu bylo asi 24 stupňů, zkrátka ideální počasí pro cyklisty. A tohle je typická obloha toho dnešního dne. Díváme se směrem z Ještědu na Krkonoše, ta kupovitá oblačnost se, jak vidíte, velmi rychle proměňuje. Život jednoho takového kumuluje zhruba 20 minut. No a teď už se podíváme na to, co jste vyfotili vy. Ráno začínalo na mnoha místech jasnou oblohou přes den se, ale obloha hodně proměňovala, přibývalo té kupovité oblačnosti a kumuly dosahovaly těch nejrůznějších tvarů i rozměrů. Některé rostly hodně vysoko a pak se v souvislosti s nimi objevily i nějaké přehánky. No a kde konkrétně to bylo, už je vidět tady na odrazech z meteorologických radarů. První bouřky se objevily v Jeseníkách, potom v Beskydech a na tom posledním obrázku je vidět, že srážky v podstatě už Česku teď neregistrujeme. To podstatné pro nás je vlnící se frontální rozhraní. Zatím je ta fronta nad západní Evropou postupuje, ale dál směrem na východ a postupně bude přinášet proměnlivou oblačnost a intenzivní bouřky i k nám. Před ní ale bude ještě vrcholit příliv teplého vzduchu, proto zítřejší nejvyšší odpolední teploty mohou šplhat až ke zmiňovaným 33 stupňům Celsia. Jak by to konkrétně mělo vypadat s polohou té fronty je vidět tady. Podstatné pro nás ale budou i přehánky a bouřky zítra výhradně na západě Čech. Podstatné jsou i teploty, které čekáme ráno. Budou nejčastěji mezi 18 až 14 stupni, jasno, skoro jasno. Ráno ojedinělé mlhy, zítra přes den ty nejvyšší odpolední teploty až 33 stupňů Celsia. Na západě Čech už ale chladněji, tady teploty nejčastěji okolo 27 stupňů. No a postupné přibývání jak přeháněk, tak i bouřek. I vítr se bude stáčet na severozápadní a v bouřkách může přechodně zesilovat.